Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsme opět tady na Babyzile. Jsme už ve pátém videu, takže se blížíme pomalu ke konci. Minule jsme skončili vlastně tady na tom step-upu, kde máme připravený odraz a dopad máme na hrubo a rozjeli jsme teďka práci na dvou frontách. Standa teďka v malým bagru jede tu další rovinku, která bude taková menší, budou tam hlavně boule, takže se to dá dělat i tím menším strojem. A my jsme teďka s klukama nahoře, kde děláme tu největší klopenku, což je samo o sobě docela velký projekt, ten náskok do ní, takže to bude první úkol, který musíme dotáhnout a doufám, že budeme schopni tohle i otestovat, aby jsme věděli, jak nám to zase rychlostně vychází. Testování těch skoků samozřejmě v rámci té stavby je hrozně důležitý pro to, aby to dobře vycházelo. My teďka máme připravený ten náskok do klopenky, vlastně takový ten otočený shark fin, ale všechno je to docela měkký teďka, takže jsem zvědavý na to, jak to vlastně pojede, ale chtěl bych to i tak vyzkoušet, aby jsem aspoň měl nějakou představu hrubou o tom, jak to bude fungovat samozřejmě, protože kdybych si to nedal vůbec, tak bych z toho byl asi docela nervózní. Takže teďka zkusím celý trail až tady ze zhora. Docela dlouho jsem tady nebyl, tak se na to i celku těším. Tak, pojďme na to. Tady ten začátek už jsem fakt docela dlouho nejel. Tak, pojďme. Jsem trošku nervózní, ale vlastně to zafungovalo úplně v pohodě, dal jsem to tady někam do prostředka. Samozřejmě teďka je to trošku měkký, takže potom, až to pojede víc, tak se to bude dát tahat ještě trošku víc nahoru, takže pecka! Ale je to pěkný, tam na tom začátku potom ještě asi přidáme, tak to uvidíme, jak to bude, ale možná ještě bys to mohl trošku tady takhle stáhnout, že by to mohlo být malinko jako... Dáme si teďka s Aldou tady takovou oblíbenou rubriku měření skoků. Vlastně i tenhle ten dirtík jsme zatím nepřeměřovali, tak sám jsem docela zvědavý, jak se to potom natáhlo s tím katrem vlastně v té finální verzi a podíváme se potom i na ty další skoky, na ten náskok do klopenky a na ten výskok. Jinak samozřejmě ne všechny ty věci jsou teďka úplně jako dolazený do toho posledního detailu, protože samozřejmě v těch podmínkách někdy je ta hlína prostě hodně mokrá a tak teďka, takže musíme čekat. Potom samozřejmě si to ještě tady doladíme vizuálně, ale tohle co máme vyzkoušený, tohle co docela dobře funguje, tak jsem zvědavý vlastně na tu finální dílku, tak pojďme to s Aldou tady poměřit taky. Jo, takže tady v nějaký jakoby nejkratší možný variantě je to nějakých 5 m 60 a tohle je vlastně fakt jako posílák, takže myslím si, že nahoře to má ještě o nějaký metřík navíc, kde se to bude třeba dát jezdit, až to pojede fakt rychle. Takže myslím, že na takovejhle placatej skok docela v klidu a když jsme to jeli, tak vlastně ani z toho člověk nemá pocit, že by to bylo nějak výrazně velký. Tady jsme teďka zhruba na nějakých rovných 5 metrech, ale tohle to vlastně ještě budeme dávat do toho katru, do té finální vrstvy, takže tady si myslím, že půjdeme ještě třeba o nějakého možná skoro půl metru, takže budeme na nějakých 5,5 metrech, ale tohle to vlastně taky docela takový placatý skok, takže ten airtime tady nebude úplně nějaký obrovský. Jsem vlastně docela rád, že se nám tady podařilo postavit ten otočený shark fin, že mám pocit, že tahle překážka nebo ten druh překážky je většinou na tratích, které jsou fakt jako velký
a většinou se to nevídá v takovýhle relativně jako menší variantě. Většinou, když jsem to někde viděl, tak to mělo prostě 10 a víc metrů, takže možná docela dobrý moment a místo, kde se to dá natrénovat. A z toho prvního průjezdu si myslím, že tohle to bude fakt superový. Šredu a méně rovných hlavic. A víc hlíny. Volte stranu šredu 03 v komunálních volbách. Dneska jsme vlastně celý dopoledne připravovali do finiše tu velkou klopenku s tím náskokem a výskokem, s tím, že jsme si potom chtěli ten trail trošku pojezdit, tak aby jsme to i zajeli a samozřejmě trošku za odměnu, aby jsme si to vyzkoušeli. Bohužel nám přišel takový krátkej, ale docela intenzivní déšť, takže jsem byl schopný aspoň jednu jízdu si dát a vyzkoušet vlastně ten nový výskok z té klopenky i s tím step-upem. Teďka docela je to pomalý, ale byl jsem to i tak nějak schopný skočit, takže víme, co s tím potřebujeme udělat. Moc si nezajezdíme dneska, ale na druhou stranu budeme schopni aspoň pokračovat a doufám, že dneska dotáhneme aspoň tady tu rovinku a budeme pokračovat dál. Takže je to trošku takový hořko-sladký, ale samozřejmě už jdeme do podzimu, takže s tím počasím se prostě musí počítat. Byli jsme schopni dneska dodělat vlastně dole ten step up, tak aby jsme ho byli schopni skočit. Víme, že zítra bude pršet, takže zkusíme s Alešem to teďka aspoň nějak rychle pojezdit, dát pár jízd, aby jsme to zase vyzkoušeli, jestli to funguje a samozřejmě, aby jsme ten trail i trošku zajezdili, takže dáme takovou session ve spěchu. Yes. Dobrý. Dobré. Bomba. Takže hlásím se s dalším docela velkým progresem. Vlastně po tom step-upu jsme tady původně chtěli udělat jenom tu spodní cestu, ale říkali jsme si, že by bylo fajn tady dát tu možnost obět i nahoru nad tím stromem. Bude se tady určitě dát předjíždět, což by mohlo být fajn, protože takovýhle trail se 100% bude jezdit i ve vláčcích, takže myslím, že docela by to mohlo přidat zajímavý moment toho trailu. No a tady za mnou už je hotová vlastně celá další rovinka, která je zase trošku jiná. Chtěli jsme něco víc rytmického, víc bouřů,
koulí, máme tam jeden malej skok a všechno už je teďka začištěný i tou hrabankou obsypaný, takže to superově vypadá. Mám z toho fakt velkou radost. A v tuhle chvíli vlastně teďka finišujeme ten další skok, který vede zpátky na tu sjezdovku, tím se teda blížíme už skoro ke konci toho trailu a doufám, že dneska ho budeme schopni dokončit a zároveň otestovat. Aby jsme všechno stihli včas, tak makáme ve dne v noci. Tak pojďme to zkusit. Máme vlastně hotový ten skok zpátky na tu sjezdovku, takže celou tuhle tu sekci zkusím, doufám, že to zafunguje dobře. Jdem! Z bouličky, malej skoček. Jo! Nakonec jsme se rozhodli tady přidat ještě jeden malej skok, aby vlastně tady ta část nebyla úplně nudná, takže jsme přidali ještě takový forcrossový skoček po tom hipu, který vede zpátky na tu sjezdovku. Tady vlastně už máme připravenou další nebo poslední klopenku, která povede na úplně závěrečný skok, který nakonec bude mít dva dřevěný odrazy a dopad do kůry, takže myslím si, že tohle bude skvělý místo. Samozřejmě tady pod tou lanovkou se člověk bude moct ukázat, všichni to uvidějí. Zároveň samozřejmě je to jediný místo, který bude na sluníčku, takže ta kůra nebude prostě mokrá. Myslím si, že tohle bude skvělý závěr té liney. A když se podíváme ještě kousek dál, tak vlastně z toho bude výjezd rovnou na tu dirtzilu, jak jsem říkal někdy v předchozím videu, takže myslím si, že to napojení bude naprosto skvělý. Trošku méně skvělý je situace s otvíračkou téhle liney. Rozhodli jsme se docela s těžkostí, že otvíračku posuneme až na jaro. Je to z důvodu toho, že vlastně většinu té stavby nám tady fakt hodně pršelo a zvlášť ta horní část je dost mokrá, potřebuje prostě víc času na to, aby to vyschlo a jsme si jistí, že byste si to neužili tak, jak bychom si představovali. Ta lajna prostě tolik nejede teďka, takže i přesto, že je to těžký rozhodnutí, tak doufáme, že to pochopíte a že se budete těšit na jaro, kdy si to tady všichni spolu užijeme. Na jaře samozřejmě budou nějaký další videa, budeme to tady znovu shapeovat a budeme z toho plánovat i větší nějaký edit, takže na to se můžete těšit. Tak jo, hele, pro tohle video je to úplně všechno. Já ještě se vrátím s jedním videem, doděláme poslední skok, zkusíme pojezdit i tu závěrečnou část, takže Babyzilla bude zpět. Díky moc za sledování, mějte se pěkně. Čus!